Ahoj, jsem Přemek Švarc a vítám vás u druhé série testování běžeckých bot. Vím, že to byla dlouhá pauza, ale nebojte, zase každé pondělí tu budeme pro vás s novými botami. A které jsou jako první? Kalenji Active Run. Za mě zajímavá barevná kombinace, ale můžete si vybrat i z jiných. Bohužel jsem měl problém s výběrem čísel, protože u levných bot má Decathlon pouze celé čísla. Já bych potřeboval 42,5, ale vybral jsem si 42 a na testování to bylo plně dostačující. První dojem z bot: mají poměrně úzký nárt, takže doporučuji pro lidi s užším nártem a nikoliv široké chodidla. Když se zaměříme na patní část, určitě Kalenji chválím za reflexní pásky. Ještě se poměrně brzo stmívá, takže je důležitý být vidět. A jaké byly pocity z testování? Začneme od svršku. Svršek trošku méně elastický, je zde asi vidět, že se trošku šetřilo na materiálech, ale i tak dobře opne nárt. Tkaničky, když zavážete, máte dobrou boční tuhost, dobré vedení boty, takže já jsem byl celkem spokojený a překvapený. U této boty jsem to nečekal. Hlavně pro běžce začátečníky je příjemné toto očko při nazouvání, protože tím, že pata je pevná, tak se vám nestane, že byste si ji ohli dovnitř a očkem si můžete pomoct při nazouvání, takže dobrá věc. Mezi podešev. V patní části velmi dobře odtlumená, zde jsem žádný problém neměl a myslím si, že i běžci kolem 90 kg by měli poměrně dobrý komfort. Bohužel v přední části je tomu trošku jinak. Je zde hodně málo tlumivého materiálu. Při běhu na silnici jsem ten pocit neměl moc komfortní a takové parkové cesty budou ideální pro tuto botu a pro amatérské běžce. Drop boty 10 mm. To je poměrně ideální jak pro začínající, tak pokročilé běžce. Podešev. Technologie Circular System by měla přenášet energii ze špičky do paty. Podle mě to úplně moc nefungovalo, ale z podrážky mám dobrý pocit, je poměrně tvrdá, nekluská, takže není to špatný. Váha bot 300 gramů a cena 799 korun. Ale pokud budete dobře hledat, tak na internetu najdete již za 699, sám jsem to zkoušel. A jaký jsou pocity po tom testování? Naběhal jsem v nich skoro 20 km. Souhlasím s výrobcem, že nejsou pro vrcholové běžce, ale spíše pro běžce amatéry. Výrobce udává 2x týdně maximálně 60 minut na pásu nebo zpevněných cestách. To je přesně, k čemu jsou boty určený. Nejsou na asfalt. Opravdu mají tak málo tlumení v přední části, že i lehčí běžci budou mít problém a budou mít omlácené nohy. Takže doporučuji na zpevnění cesty, i na ten pás budou vhodný, protože pás je obecně víc odtlumený. Běžci maximálně 80 kg. Výrobce udává 85, na mě už je to trošku moc, protože ta přední část, jak jsem říkal, je méně odtlumená. Každopádně bota je celkem povedená. Na tu cenu si myslím, že umí udělat hodně muziky za málo peněz. A kdo z vás by si je neměl kupovat? Určitě vrcholoví běžci. My jsme zvyklí na trošku víc komfortu. Jak už jsem říkal, určitě v tom neběhejte na asfaltu nebo závody. Je to spíš tréninková bota, ale příjemná. Celkové hodnocení 65%. Tak jak jsme viděli, tak váha 240 gramů se hodně liší od výrobců od 300. Prodává váha, takže já nevím, proč udávají tak těžkou, ale možná je to kvůli tomu, aby vypadala bota trošku víc tlumená. Ale kde výrobce nekecá, je v patní části. Uvádí zde systém Circular, který by měl být speciální tlumení. My zde vidíme vzduchové kapsle. Je to pouze vzduch, ale vzduchové kapsle fungují, to jsme viděli i v první řadě seriálu, takže s tím problém nemám. Technologie to je. Na takto levné boty poměrně kvalitní molitan v patní části, ten by mohl něco vydržet. Takže dnešní den jsme strávili s boty Kalenji Run Active. Zajímavá botka, dostala hodnocení 65%, protože má své klady i zápory. A co to bude příště? Příště to budou jiné boty Kalenji. Mnohem lepší, dražší, ale měly by být i pro pokročilé běžce. Kalenji Kiprun Long Distance. Uvidíme, jak dopadnou a zdali budou o tolik lepší než ty dnešní. Líbil se vám dnešní díl? Pokud ano, tak ho lajkujte, sdílejte a pokud máte nějaké připomínky, pište do komentářů, my odpovíme.